lidi, já bych vás chtěl uvítat u dnešního vlogu. Momentálně jedu směr Jičín, vůbec jsem to neměl v plánu, ale hold, jsem natáčel šejka, natočil jsem pro vás video a omlouvám se na to světlo, ale jinak to udělat nejde, protože už je tma. A natáčel jsem toho šejka, vlastně jsem ho natočil, jedu pro mámu do práce, přijedu a teď mě volá sestřenice, jestli jich plně jde do Jičína, protože chlastali, nemá kdo odvíst. Takže jako vždycky, tak si prostě, takže jedu, co nadělám. Jinak, abych vám řekl, tak teda silnice nic extra. Fakt. Cestáře jako palec hore, tyvo, že z tohohle by člověk byl co na těch silnicích. Buď se mi to pojede, jako nějaký něco ukážu, aspoň z těch silnic. No jinak, cesta do Jičína trvá, nevím, 20 minut od nás. Tímhle tím tempem tak tam budu tak za 40 minut možná, když to půjde. Jak říkám, natáčel jsem toho šejka, akorát jsem ho chtěl stříhat a prostě volal, že prostě jedu teda. A vlastně v tom šejkovi jsem říkal, že žádný vlog teď nějak neplánuju. Akorát, že prostě se nudím, nemám co dělat za tím volantem, tak jsem si řekl, že ten vlog pro vás natočím. Doufám, že jsou benga za mnou. Jsem se tady ten vlog natočím, jako teda natáčím. Takže tak poslouchám rádio a nemáte co prostě dělat. Jak to jsem ještě říkal, prostě teď to točím kdy, teď je sobota večer, nevím kolik může být. Plus minus 9, 10 večer, já to vydám zítra. A pak bych hned vydal, když tak teda toho šejka nějak na večír. A uvidíme, jak to vyjde všechno teda. A co bych ještě řekl? Jo. V pondělí jdu na ty stehy, to vlastně řeknu ve videu. A teď proti mě jede čurák s dálkovýma. Jasně, vidíte, když jedou ty auta. Jsme za chvilku budu v Kopidlně. Tak, co tam ten tam přeškuje? A ani nic dobrý. A vlastně pak bych v pondělí nebo v úterý ještě uvidím, jak to budu stíhat všechno, protože je právě a vlastně natočím video, pak ho sestříhám na tam muziku a tohleto. Trvá to tak, já nevím, jako za očku to máte hotový, za dvě. Pak než se to vyrendruje, jak to je vždycky to na půlku dne, z toho člověk blil. No a pak bych tak to asi natočil to další, co mám v plánu. Buď Agario nebo CSko, protože nevím, co mezi tím natáčí, když na tom šejku je prostě něco dělat, tak aspoň takhle vám to chci nějak, abyste viděli prostě, jak to vypadá v tom Agáriu, po případě CSku, jaký jsem nober, ale prostě jsem zjistil, jak to je top, to se mi líbilo hodně. Tak jo, tak tohle asi bude všechno teda z tohoto vlogu a uvidíme se teda zítra u tohohle vlogu, už bude neděle, a ještě teda u toho šejka, tady zatím čus lidi. Takže konečně už jsem na místě, asi po 40 minutách cesty. Já teď půjdu se střednici. A uvidíme se, kde uvidím, kde budu moc natočit, jak tam se uvidíme ještě. Tady zatím čus. Já bych vám právě se to, co dělám, tak právě jsem za keřem a chču. Co jiný taky za keřem dělat, že jo? Je tu kosa jako svině. Já jsem minus 5 nebo minus 6. Ještě furt nikde nejsou. A já budu čekat dál, že uvidíme, jak dlouho to bude.
si se jí natáhnu, ty vole, tak to bude ještě něco. Tak nevím proč, ale prostě nedokážu dělat krátký videa. Prostě každý video musí mít 10 až 20 minut. Což ani tenhle ten vlog nebude výjimkou nejspíš, protože už jsem v autě natočil 4 minuty, teď tady něco natočím a zase to bude mít 10 minut. Já vím, že až nejspíš takovýhle dlouhý videa nebaví, ale co nedělám, když člověk si vzpomene na to vůbec co vždycky říct. Nebo člověk ani neví, co říct většinou. Tak to je pak těžký. No nic, tak já půjdu do auta. Teď už se s váma loučím a ještě asi něco dotočím doma. Což bude tak 11 až půl 12 večer. Nejradši bych chtěl spát, než se ještě šel točit. Ještě musím nastřílet toho šejka, že to ještě bude sranda, že to půjdu chrápat zase někdy v jednu ve dvě. Všestává, tak půjdu s vámi do práce. A to asi bude sranda. Já radši neříkám ani čas, kdy vydám tenhle ten vlog, protože je to těžký, protože já vždycky třeba natočím video, pak jeden den nic nenatáčím, další den něco natočím, sestříhám to, vydám to až pak další den. A je to prostě takový úplně nový šprdel. A když jsem se na to dal, tak to nadělám. Baví mě to, ale furt na to nějak není čas. Já doufám, že časem budu mít ještě víc odběratelů, protože teď se to celkem asi ta 1,5 drží už na 34 a furt nic. Já doufám, že aspoň tu stovku dáme, že jich udělám nějaký speciál na něco, nevím na co ještě. Já se teda sám letím loučím. Jdu se ohrát do auta. Jak marihuana to není, je to cigáro, abyste si nemysleli, že jsem nějaký hulič. Tak zatím čus teda lidi. Takže čus lidi, takže máme zrovna 12:30 ráno a já jsem se konečně dostal domů. Fuh, byla to hrůza, musím vám říct teda. Já se teda s váma pro tenhle ten vlog loučím, tak vidíte náš barák. Já se s vámi pro tenhle vlog loučím, pokud se vám líbil, zanechte like, koment, popřípadě odběr. A vlastně jsem v plánu ještě, když přijdu dřív, že dostříhám toho šejka, což na to zrovna teď teda seru a půjdu hned chrápat, protože ráno brzo stávám. Tady to nastříhám zítra, ráno to teda zítra vyrám. Já se teda sama loučím, jak jsem říkal, zanechte like, koment, popřípadě odběr a zatím čus lidi.